Na sídlišti Cukrovar v přízemí nově dostavěného panelového domu vznikly dva obchody. Majitelka prodejny s levnými zahraničními oděvy a sběrny pro čištění šatstva upozorňuje, že žádné oděvy nevykupuje. Máte-li někdo oblečení, které již nepotřebujete, můžete ho věnovat do sbírky humanitární pomoci bývalé Jugoslávie a dovést ho do zdravotního střediska v Lobečku v ulici doktora Eduarda Beneše. Sbírku zde organizuje paní Holeková. Oblečení do sbírky prosím přineste do 26. března, kdy se bude odvážet. Město Kralupy nad Vltavou nabízí k odkoupení dům číslo 389 v Lobči. Vhodný především k vybudování provozovny pro soukromé podnikání, případně i s bytovou jednotkou. Je to jedna z posledních nemovitostí v majetku města určená pro podnikání. Zájemci se mohou přihlásit na městském úřadě do 5. dubna tohoto roku.